tak my jsme tady v centru, v polském centru nějakém obchodní, je tady i ten Auchany, to jsem nikdy nebyla. Můžete mi napsat, jaký to je obchod, jestli jste tady už někdy byli. Tam je Castorama, tam je nějaký Media Expert, CCčko, Jisk, Grossman, Action. Tajchman tam byl. No. Tak to tu trošku projdeme. Jo, půjdeme asi. Tady čumí, už jsme tu, aha. Hej. Úplně na zájem. Úplně minul taky. Pšt. Hlavně, že mají mobil. Dá se tam prohrávně? To nevím. Nevím. Či... To je jaká úplně. To je 21. Už se jdu podívat. Miko, nešaj na to. Ježiši, ty se mi líbí po taky obličejné. Mají takové fajné třeba na, když si někdo chce zadělat trošku zahradu a nechat to prorůst břečťanem, tak si myslím, že to může vypadat hodně dobře. Takové jenom. I popelnice tu mají. Já jsem tady pak kdysi dávno. A Marcel tam tady chce brát to, já nevím, jak se tomu říká, desku. Asi bys toho chtěl udělat světlo. Menší, no trošičku. Tady ty ploty jsou super nadherné, no. Jsou fakt pěkné, takový jenom pro představu. Jo, to i na boku by se mi líbilo. Pěkné, fakt pěkné, no. Tady z tohohle. Železo? No, paj se si nervou zlomila. To je naše zahraní vodíček. Kolik jde? 400, 400+. Kde to stojí? Mhm, dost. Mě se ti líbilo, že? To je fajné, no. To je hodně fajné. 14,98. Ježiš, počkej. Zkuš. Toto by se líbilo mi. To je pěkné, taky pohodlná válka. To oni to mají všude teď, zelené barvy. Úplně všude. No, již tady je tapet. Přála. Víš co? Jsem si přála po celu. Počkej. Černé. Ok, tady vybírají koberce. Černý koberec, jo. Jste čuňata, no, na takové koberce. A nebo... No, ale já jsem si nejvíc lidi přála. Tenhle, jo. No, to by jsem, ty bys tam hned měla slíz, všechno. Na frungany v tom. Ale, nekec, byli. No pojď, zvedej se. Podívej. Tady i ty dřezy vychází líp. Ale teda otázka, jestli to jsou ty ještě. Jo, jsou. Nikdo nech to být to tak. Ale to se mi strašně nebýt to obložení. To je nádherné. Mají i to obložení. Tak a my jedeme ještě do toho Auchan. Vůbec nevím, kdy je otevřené, ale tady to bude asi další dobu. Byli jsme teďka v tom Media něco? Media Expert, tam jsme vybírali mikrovlnku. Že jsme si tam ještě zhadali. Nebo zhadali, prostě jsme si nemohli vybrat. Já jsem si chtěl tu Amiku, já jsem tam chtěla Sharpku a už jsme si tam... On chtěl totiž novinku, že to je ohřev bez talíře. To já jsem zase nechtěla, to... protože jsem měla strach, že to ten talíř bude strašně nahřívat a někde jsme to na internetu prostě nemohli dohledat, jestli to ten talíř bude nahřívat nebo ne, no tak jsme nevzali nic. Je taky větší, opak starší už. Tak, Macek nakonec šel tady do toho proto mikrovlnku. My tu čekáme na tačku.
Je. Který se nakonec rozhodl tady. My jsme se rozhodli do toho Media Expert, pro tu mikrovlnnou troubu. Jsme koupili, nebo Marcel, jak to tam viděl úplně, tak to hned bral na cibuli, jako to ono, to je asi i v Česku, ale tam jsem to nikdy neviděla. Tady vidíš, loj? Na krajní cibule. Pořád čekáme na toho Marcela. Ještě pořád nejde. Říkal, že to tam byl poslední kus. Nejde, tačka. Že to tam byl poslední kus, že ten prodavač říkal, že se to hodně bere. Že to je asi teďka. Já jsem pochopil dobře, že to je novinka bez toho talíře ohřevného. Čekáme tu skoro půl hodiny a on jde bez mikrovlnky. Jsi dělal srandu. To jsi dělal srandu. Všichni natěšení, co je? Proč? Není krabice. Ježiš, na naše. A to je taková ta klasika, ale ne, není to klasika, protože jsme v Polsku nepotkali jedinou pumpu. A i teda jedinou a ta byla už zavřena. Takže ještě máme 10 km domů, takže holky už brečí. To je realitka. 0 km a super. Už budeme za chvíličku. Tak. Kurník. Už jsme dojeli. Ale kde to tady dám jako? No tak tady na čtyřky, jsem ti říkal, že tady nemáš jezdit. Super. A jsme bez benzínu. Ach, můj bože. Ty jsi idiot. Ty to ti jede. My jsme dojeli. Tak ne asi. Ten ani nevydrží. A už mi to tady všechno odbaluje. Nějaké unboxy. Tady jsem si vybral žarovku, protože chci vyrobit takový jeden, jo, no to uvidíte, pak to ukážu v nějakém vlogu. To je jedno. Do obýváku jsem to chtěla tady tak vyrobit, takovou hezkou lampu, tak jsem si vybral tuhle tu žarovku. A když se to povede, tak toho koupím více. Tady Marcel si kupoval nějaké světilka. Tady Marcel si kupoval nějaké světilka, nevím na co. Co s tím má přesně v plánu? Nic! Ne, není, mám vypadl mobil stůmáte. Ukažeme. Dobře, ježišmar, k čemu máš to světilko? Čemu máš to světilko? Dobře! Tady holky nemůžu natačit. Jsou dva hnáči. Tak, tady máme s Castorami jenom takové blbiny, jsme koupili tady ty. No, tyho světilka, nevím, co s tím má v plánu. Černé, bílé, pak je tady jenom kaslík. Tady na zavlažování kytek, si tam do kaslíku. To pak spala, ne? Tady, aha, spala. Pak tady tu žárovku. To pak, jak jsem říkala, ukážu, co s ní máme v plánu. Nebo co já s ní mám v plánu. To jsem tam viděla u pokladny na orchideje. Jenom asi za 17 korun. Tak jsem to vzala. Já tam mám jednu. A to jsem Marcel kupala v Action. Jednu, jo? To máš celé pro jednu. Ano, celé pro jednu, ať krásně roste. Pak si kupoval fakšno toto. Tak v tom Auchanu, tam jsme vlezli jenom tak ze zvědavosti. Tam klasika ty bulky, to mám ráda. Pak tam byl toastový sýr do toastu. Hodně toho je. A bylo to z nějakých 70 korun, myslím. Perlinky. Pak tady Marcel sekáček na tu cibuli, jak už jsem říkala. Myslím, že jsem to říkala, mezi skupilty. Jak říkám, Auchan, ten Auchan se mi zdal strašný. Ale hned nám tam paní dala věrnostní karty, jak bychom tam měli jezdit furt. Hrozné. Já myslím, že to hodně lidí zná. Ale jo, je to prostě na cibuli. No. Musel jsem to hned vyzkoušet, hned se nakrát cibuli. A ne, zás musím. Ano. On Marcela vymyslel. Aha, to jsem vůl. No, protože ty to tam nehovno dala, to strala mimo ty čepele. Jsi nedívala, ne? Teď mimo čepele, dala jsem to tam dobře, jsem se tam prostě prožila. No nebylo to zavřené ani. Tak, teď se dívej, no. Jo? Aha, dobré. Mamka, teď jí zase. Ona je technický typ, to je. Na to chci za techniku. No. To je na posilování, dobře. Ukaž to? To je úplně najemno.
Jej, běžte si. Dobré, dobré to je. Holky, běžte, vy jste nahé. Tak já jsem se ještě chtěla vyjádřit jenom k tomu polskému Auchanu. Já jsem se dívala pak na internet, jak jsem říkala, že to je takový hodně retro obchod. A tak tam je prostě už starší, no tam to na mě nepůsobilo dobře, nakupovalo se mi tam dobře, že jsem prostě zvyklá ten Lidl, Biedronku a tak. Ale tomu Auchanu určitě ještě dáme šanci, ale asi trošku jinde, protože jinde ty obchody jsou takové lepší. Ale každopádně prostě to nemá na tu polskou Biedronku nebo Lidl. Ale to zase jenom můj názor. Můžete mi klidně napsat, jestli se vám zdá lepší třeba ten Auchan než Biedronka nebo tak. No, toto video bude takové krátké, jsem si říká, ukončím, protože mám ještě jedno video na zítra, asi zítra ho vydám, nevím. No, takže tady vydám to Polsko, chci se teda rozloučit, moc vám všem děkuju za odběr, za like, tak to znáte dále. Tak jo, tak se mějte hezky a ahoj! We've had this conversation and you seem to agree with me, but when this complicated...